řadě nakladatelství Garamond, kde se píše o osudech slavných lidí, vychází v těchto dnech nová knížka věnovaná velmi pohnutým osudům ruské básnířky Mariny Cvetajevové. Je ku podivu, že ačkoliv tato slavná básnířka strávila možná nejšťastnější léta svého života právě v Československu, u nás o ní dosud nevyšla žádná podrobná biografie, ačkoliv její knihy jsou zde známy, její verše jsou hojně překládány. Nyní tedy vychází knížka velmi podrobná, kterou oni napsala, žena taktéž s pohnutými osudy a taktéž spojena s Československem, hraběnka Maria Razumovsky. Tato literární vědkyně se narodila v Opavě, kam emigrovala její ruská rodina před bolševickou revolucí a v roce 1947 potom musela ona z Opavy také utéci před ruskou armádou a dnes žije v Rakousku. Tato tedy původně ruská, dnes rakouská literární badatelka shromáždila obrovské množství materiálu, jak životopisného, tak literárního a napsala obsáhlé dílo zabývající se životem Cvetájevové. V češtině vychází tato monografie v překladu z ruštiny, ačkoliv poprvé vyšla německy. Autorka napsala k českému vydání vlastní novou předmluvu, je velmi ráda, že právě u nás teďka ta kniha vyjde. Kromě toho, že zde podrobně popisuje velmi pohnuté osudy této slavné básnířky, vychází hodně také z její korespondence. Cvetajevové si psala se slavnými básníky a umělci, jak ruskými, tak světovými. Píše tady o jejím vztahu k Pasternakovi, k Mandelštamovi. Cituje z dopisů, které si Cvetajevová vyměňovala s německým básníkem, taktéž spojeným s Prahou, Rainem Mariou Rilkem. A také hodně cituje z básní, které vznikaly v různých chvílích Cvetajevové života. Celá jedna obsáhlá kapitola je věnovaná právě pobytu Cvetajevové v Československu, kam přišla z Berlína v roce 1923. Nejdřív žila v mokropsech, místní obyvatelé posměšně říkali ruským emigrantům tam žijícím mokří psi, a potom se přestěhovala do Prahy, kde, jak často vzpomíná, prožila snad nejkrásnější chvíle života, a ve věnování jedné sbírky přímo píše, ze všech 150 stran této knihy minimálně 130 je věnováno Praze a aspoň Češi uvidí, že mě nevydržovali nadarmo. Knížka je doplněná také zajímavým rejstříkem postav, které se zde vyskytují, a bibliografií a všemi zajímavými díly zabývajícími se Cvetajevovou jako básnířkou i jako člověkem.